Mám zaple. Takže musíme počítat až pro revolta, ale se nám to nevadí. No jasně, že to vemu u mě, jde auta. Veličko, určitě máte čas. Ne, to bude. No jasně, že to vemu, mě vůbec nevadí, že platím pořád. Takže dohromady. Přemýšlím, jednou tam byla auta. No ne. No, teď tam není. Teď já jedem. No. Počkej, teď je. Teď. No. No fakt to jezdí. Já mám začít. Ne. Dobrý. No jasně, že to vemu. Mně vůbec nevadí, že platím pořád. Takže dohromady to bude, jo? A to je dobrý, ne? Jo. Co, jsi dobrý?